tam vegetýren leju. Trpasličia. Tady to jdem a tady to se budem vracet. Tak šupíň. Tady to se vrátíme a tady to jdeme zletí. Mám takovou boudobudku. Nevím, zlatí. Vchod do bludiště tu. Ne, to v cajku, pojď zlatí. Já nepotřebuji ani ruce zatím. No tak vidíš. Tam na tom tom, ty vám po mě chci. Ty jsi říkala, že čauko. Ty řekneš, ale tady toho nízkýho mě řekneš, ať toho vyjdu. Tak já nevím. Tak jo, jsem já. Tak. Proto je to asi bludiště. Anka už zabloudila. Paráda. To je galerka zlatí. Co? Tam se asi nedá, ne? To je vyhlídka nebo co, ne? A už jsi zabloudila zlatí. Já? Ne. To je fičák, ale. Luj taky. Boha. Pojď ty moja šišo. Co? Se ti motá šiša. Ty. Jsem dole. Tak a tady to je slepý. Akorát zabloudili, že jo. Raněný sokol. Medvědi. Tak co je co? Zlatí mohyla smrti. A komplikace. Ale milé. Čertovo auto. Čertovo auto, kde je auto? To je auto. Čertovo auto. No teď tak švihej napřed. Když to neobejdem, tak to prostě neobejdem. Taký rádce. Zrádce, jo? Je. To je choroš tam dole. Je to ještě nějaká cigaňa. Cigáňa. A tamhle je vyhlídka zletí. Co? Tam
tamhle vyhlídka. Vyhlídka zlatý. Kde je Luj, ať vyleze tamhle? Tady. Uj. Je. Tady krásně vidět zlatí. Zvěratko. Ty, neblázni. Někdo hrál? Jo, přistávaj, hele, tamo. Vidíš to? Jde dolů? Ale dá se tam zavolat, jestli mají honu. Hele, zámeček. Kdo tam dá, nevím, honu. Ostaš. Vrchol zlatý. Nějaký hák. To je jako na co tady ta díra? To je nechutné. Ne, zlatý. Effenberg. Borová. 1926 až 2018. Vládě FMB. Co? Vladimír Effenberg. No, tady skočil? Nyní tady napsal, já jsem Borová 1926 až 2018. Tu nadolu jumpasí. Ale to je hnusné. Yeah, babízna. Jakože E.T.